Zawodzi się na miejsca, przyprawcie się. Pozor. A máme od Satana chválenice, jsou na dráze, chválenice útočí. Jana dává koš, pěkná práce, voda jde do stroje. Tára to tlačí dopředu, Téa je na místě, tak teď Alena, no a Lucka dává hodnotu času 17.35, takže 17.35 je čas, který je přesvědčivý. Na druhém proudu pravém jsme dokonce zahledy 17.01.